Věděli jste, že má Scéna novou klubovnu, tak se s námi na ní pojďte podívat. Voilà! To všechno bylo předmětem rekonstrukce. No, to je moc dobrá otázka, kolik máte času? Dost. Jako nejzákladnější pro nás bylo, aby se upravila nějakým způsobem ta místnost u Fandy, protože to byla naše největší bolístka, že jsme věděli, že tady není vyloženě místnost prostě pro diváky a přitom všechny ty věci, ať už jsou to divadelní představení nebo festivaly, děláme prostě pro vás, jako pro diváky. A s tím souviselo prostě neuvěřitelné vyklízení věcí, protože my jsme neuvěřitelní v tom, kolik toho umíme nahromadit a stejně tak i naše generace před námi. A vzniklo z toho tedy to, že máme vlastně všude kompletně nové podlahy. Nejdůležitější posun je i v tom, že se udělala od těch 60. nebo 70. let, kdy ta klubovna vznikla, kompletně nová elektroinstalace, všechny ty sítě, to znamená ale i odpady, voda, i topení, což je taky skvělý, protože snad už i ušetříme na nějakých energiích a nebude to teplo tak utíkat. Vymalovalo se a vedle nám prostě opravdu vznikla jako divadelní kavárna, bar, s tím, že jsme využili našich jako vysokých stropů, které tam jsou a vzniklo nám tam úplně krásný nový dřevěný patro, které v současné chvíli bude fungovat jako sklad našich jako kulis, ale rádi bychom to potom, až přijde další fáze vyklízení, udělali tak, že tam vznikne prostě sezení i pro ty lidi. A velkým přínosem je vlastně i celá tato chodba, kde jsme, protože to najednou opticky úplně vypadá, že se tady dá tančit polka úplně v pohodě a hlavně jsme pyšní na naše dvě nové toalety, které tady vznikly, což taky vlastně ulehčí proces jak pro diváky, tak i pro ty naše herce. Jakou částku celá rekonstrukce vyšla? Tak do téhle chvíle jsme na částce 730 tisíc korun. Největší vlastně přispěvatel je město, které nám poskytlo 500 000 dotaci. Bez něj bychom to vůbec ani jako se neodvážili do toho jít. Ten projekt tady už byl hrozně dlouho, ale věděli jsme, že finančně si to prostě nemůžeme dovolit, protože prostě amatérské divadlo nemá takovýhle prostředky na to, aby se mohlo jako úplně financovat sám a dělat si nějaký takovýhle svoje vlastně jako upgradey. Takže hrozně moc děkujeme městu za to, že nám to prostě umožnilo, poskytlo. A tady vidíte výsledek, na který jsme hrozně pyšní. Zbytek peněz šel z naší vlastní kapsy, to jsme samozřejmě tam nějakou část věnovali. A další část byl finanční dar od Bitfoodu, od společnosti Bitfood. A stejně tak do toho počítáme i všechny přispěvatele Hit-Hitu, kteří přispěli na ten krásný paletový bar, který už tady máme, protože je to váš bar. A ještě jednou vám tímhle moc děkujem, protože to byla prostě neuvěřitelně jako rychlá doba, za kterou se ty peníze vybraly. A to, co bych ještě jenom chtěla říct, co nás velmi potěšilo, bylo, že i když ten Hit-Hit skončil, že prostě vypršel ten čas, do kterého se měly ty peníze sehnat a nám se to tedy povedlo, tak stejně i potom se ještě ozvali lidi, že je, my jsme to prošvihli, ale chceme vám ještě přispět, což prostě bylo skvělý. Jaká máte od nových prostor očekávání? Že to tady bude žít, že tady ty lidi prostě se rádi vrátí, že tady zůstanou, že nebudou muset prostě do zimy, že nebudou muset hned po představení jako zmizet domů, anebo naopak přijdou dřív, aby si tady mohli dát kafe a počkat si na představení. A taky doufám, že to nás donutí tady udržovat pořádek. Proběhla nějaká inovace i v těchto prostorách? Ano, nezaměřovali jsme se vyloženě teda na tady ten prostor, protože jsme opravdu primárně chtěli udělat ten prostor pro diváky vedle, ale jak se můžete podívat, tak tady máme kompletně novou podlahu a v této části jsme vlastně jako i po strašně dlouhé době vymalovali, takže to hrozně prokouklo. Samozřejmě se tady z toho potom zase stane ten divadelní sálek, takže to nebude zas tak znát, ale z té podlahy máme velkou radost a máme vlastně i topení konečně a nový osvětlení. Jak dlouho trvala herecká odstávka?
Herecká odstávka. My jsme naštěstí měli vlastně nějaký zájezdy. Bylo to poměrně komplikovaný v tom, kde zkoušet, když tady ta možnost nebyla, ale to se taky zvládlo. Ale vlastně tady to začalo na podzim, hned po Scénafestu se to prostě uzavřelo a připravilo a skončilo teď. A teď už je to na nás jako takový ty vychytávky, dodělávky a vyšperkovat, abychom to mohli 21. června tak jakoby odpálit. Tak kdybyste 21. června v 18.00 byli zvědaví, jak se nám povede tohle opravdu dotáhnout, tak vás tady moc rádi uvidíme. Je tady takovej opening a zahájení nové éry naší divadelní klubovny. Co bych jenom chtěla říct, k té rekonstrukci, tak vlastně bylo neuvěřitelný to, jak to časově všechno jako vyšlo, jak si to jako sedlo, ono to vypadalo, že se všechno řeší na poslední chvíli, že jako nebudou ty lidi, nakonec se prostě opravdu jako všichni sehnali, vyšlo to krásně a za to patří hrozně velký dík jako naší předsedkyni, Teresce Hrabánkový, bez který by to nešlo, neuvěřitelný koordinační článek a hlavně našim klukům, který jsou prostě šikovní sami o sobě a spoustu věcí tady dokázali udělat sami, spoustu věcí dokázali zařídit, poradit si a nám potom jenom předvést ten výsledek. Takže, jak se říká, hoši děkujeme.